Já jsem jednoznačně přesvědčený o tom, že dostaneme Manchester United. Přál bych si AC Milan. Já AC Milan. Glasgow Rangers. Manchester United. To je jasný, vole. Manchester United. ASG. Ty vole, já jsem čekal kohouty. Já chci AC Milan. Glasgow Rangers, aby jsme jeli na Loch Nessku. I don't know anyone. Já bych si přál jedna Old Trafford a to je Manchester United. AC Milanu alebo Arsenal. Milan asi a Dynamo Kiev, because I want to score. No, no preference. I think we can beat every team. Yeah? Milan asi, for me. AC Milan, yeah, would be better. But... Manchester United. No, asi Milan, dej Milan, no. Teď přijde zlatá do Česka. Ale třeba rád bych Rangers. Slyšíte mě všichni? Už je to tady. Bohužel, na dvě hledíme. Je to Glasgow Rangers. Dobrý, já jsem spokojený. Kámo, je to hratelný, ty vole. Jsou to ostrovy, vole. Díky, kámo. Je to hratelný, ty vole. Rozdáš, vole. Hraj do vanilejku. Já jsem nadšerej spokojený samozřejmě, protože... skvělej trenér, skvělej hráč, bývalej. Krásný stadion a ve Skotsku jsme nebyli ještě, takže já jsem maximálně spokojený.